přejdeme k dalšímu děvčeti, ale tentokrát k tomuto stolečku. Vítáme tady Martinu Charvátovou z Kácelovou, arteterapeutku a výtvarnici. Dobré ráno, vítejte krásné, u nás. Krásné, dobré ráno. A první takový jazykolam hned po ránu, tak to byla ta enkaustika. To je jedna z arteterapií, anebo je to nějaká odnož něčeho úplně jiného? Pojďte nám to představit. Enkaustika je vlastně samostatná výtvarná technika. Je to malba horkým voskem. Pochází ze slova enkausis, což je právě ten jazykolam, a je to řecké slovo v překladu něco jako vypálit, vpálit, a popisuje v podstatě tu původní technologii, jak se enkaustika kdysi provozovala. To je vlastně antická technika a ona je znovu objevená. Kdo ji teda znovu objevil a proč? Ona se vlastně používala zhruba do středověku, pak to nějak zaniklo a koncem vlastně minulého století se objevila vlastně na světě tady tahle ta speciální žehlička a začal ten boom, který teď my teď trošku jako kdyby zažíváme. A tady v České republice to je tady jak dlouho? V České republice, já si myslím, že tak určitě 20 let už jsou tady, 20 let jsou tady výtvarnice, které se tomu věnují a zabývají téměř se tím. Celý tvůj život jsem to neviděl. Celý můj život jsem to neviděl. U nás ve výtvarce to nebylo právě. No, ale já se zeptám dřív, teda samozřejmě asi tyto žehličky neměly, tak jak se vlastně tato technika dělala předtím, no, vlastně než byly tyto vymoženosti teda? Ta žehlička to posunula do takzvané hobby techniky, protože může opravdu malovat každý. Ale ta původní enkaustika se používala nebo zpracovávala tak, že se horký včelí vosk smíchal s pigmenty a s dalšími příměsemi v nějakých speciálních nádobách, kde se roztavil a pomocí štětců se nanášel na dřevěné desky a hliněné desky, prostě na nějaké pevné podklady. A čím to tenkrát vlastně obarvovali? To bylo asi čistě přírodní materiál? Pravděpodobně přírodní, má nějakýma pigmentama. Dobře, pojďme si ukázat, co jste nám vlastně to vypadá jak plastelína, takové jakože krásné. Ale to byl nějaký výtvarnický vosk, co to přesně? Je to originální enkaustický vosk, který je vlastně složen za tím účelem, aby se s ním dobře pracovalo na té žehličce. Je to složení běleného včelího vosku, jsou tam potom směsi pryskyřic, je tam karnaubský vosk kvůli lesku a potom další přísada, aby ten vosk, když se vlastně roztaví, aby následně stvrdl. Tak my se za malý okamžik půjdeme věnovat rychlému čtení. To třeba i z toho důvodu, že když byste nám dala nějaký návod, tak abychom si to teda přečetli během piko vteřiny. No tak počkejte se na to. Martina Charvátová z Kácelová nám přišla představit enkaustiku. Už jsme si říkali, že to je teda malba voskem, horkým voskem. Už jsme si taky říkali, že na to potřebujeme teda žehličku, ale co ještě dalšího? Jaké pomůcky k tomu využijeme? Pro začátečníka žehlička je naprosto dostačující a pokud ho technika natchne, tak mu stačí hodně dlouho. Po určité době mu přestane stačit a začne přidávat další pomůcky. Já jsem tady připravila třeba enkaustické pero, v tomhle případě tedy špička, ale která se dá nahradit v podstatě různými malými násadami ve tvaru žehliček, kapek a podobně. Tak můžeme se něco předvést teda, jak vypadá taková malba žehličkou? Jak vypadá taková ta prvotní vlna? Čím se začíná? Vlastně je to úplně na vás. Tím, že dostáváte do ruky nástroj naprosto neobvyklý, většina z nás tím nikdy nemalovala, tak každý jako kdyby začne tvořit spontánně a položíte žehličku a naprosto volnými tahy v podstatě kliky, háky, posunováním ze předu do zadu. Vlastně, a se zeptáme, co to je za papír, jestli je to klasická čtvrtka, nebo... Není to fotopapír, je to speciální enkaustický papír, křídový, leštěný, právě leštěný proto, aby ten vosk se vlastně nevsál dovnitř do toho papíru, ale zůstal na povrchu a až ukončíme ten obrázek, přeleštíme, já ho mám teda teďka ještě teplej, až vychladne, tak tady vlastně vzniká ten 3D efekt, to znamená, že je tam ta plastičnost toho obrázku.
srazu. Dobře, takže počkáte, až ta prvotní vrstva uschne a ano, teprve potom ano. Nanášíte tu další. No, v podstatě já s tím můžu pracovat pořád. Nemusím čekat, až budu až teprve až leštím, tak musí být obrázek studený, jo? Takže já můžu v podstatě pořád ten obrázek přemalovávat a můžu si s ním hrát podle své fantazie. Mm-hmm. Ono to vypadá, že tohle je opravdu technika pro každého, že vlastně na to nemusí umět malovat, kreslit, nic. Mm-hmm. A mě tady asi žádný problém s tím, že by třeba došla můza, rozhodně není, že no, tady těch variant je... To když tak přežehlíte celá. Je to pravda, co říkáte, můžete to vlastně vždy, kdykoliv ten obrázek přežehlit, stáhnout a můžete začít znovu. Jo. A opravdu výtvarný talent vůbec není potřeba. Naopak tím, že ta technika je taková neobvyklá, je spontánní, tak nastupí ten arteterapeutický efekt, protože když já dám žehličku do ruky člověku, aby ji použil místo štětce, tak se vlastně projeví ten člověk v podstatě ve své podstatě spontánním projevem, protože neví, nikdo ho to nikdy neučil, nemá žádný vzorec v té hlavě a jsou lidé, kteří se zarazí a neví, co s tím. Dlouho otálejí. Mm-hmm. Naopak jsou lidé, kteří to vezmou a opravdu začnou tvořit. Z toho člověka jde energie, dá se v tom hodně číst, dá se s tím pracovat. Lidem s jakým onemocněním arteterapie pomáhá? Lidem s naprosto každým onemocněním. Arteterapie je vlastně terapie léčení, léčba výtvarným uměním, takže naprosto každému, kdo může malovat rukama. Zrovna, když jste chytla tu žehličku, tak tam se možná i projeví to, která žena víc žehlí. Vy jste v tom evidentně zkušená, protože vy jste tak jako začala hned. Za jakou třeba vyžehlíte košily? 10 sekund. No, tak to bude horší, protože jsem docela pečlivka, takže mě to tak trvá. Vy na to tak jako vypadáte, to jsem četla zase já. Ale nemusí to souviset s tím žehlením, právě že vůbec. Oni jako většinou k tomu, k té enkaustice přicházejí ženy, protože si to dají do spojitosti s žehlením a muži se drží opodál, ale pravda to není. Tuto souvislost já bych tomu vůbec neviděla. Takže po, dejme tomu, enkaustickém kurzu muži začínají žehlit a berou teda si košile doma. Fakt, že malování pivem ještě nikdo nikdy nevymyslel, obávám se, že to by bylo u mužů velmi oblíbené. To vymyslíš až ty totiž. To je nápad. Vidíš, no. A teď si dáme videoklip, ty můžeš přemýšlet, bude to MIG 21 na zotavenou. Enkaustika, to jsou taky vlastně obrazy, ale obrazy malované takovou speciální technikou a vy nám ještě jednou prozradíte, jaká ta technika teda je, jakou technikou malujeme. Malujeme technikou horkým voskem. V tomhle případě horkým voskem. Žehličkama. Tak, ano, žehličkou. Tak já tady ukážu obrázek, který jste namalovala teď před pár sekundami, jste ho dokončila. A za jak dlouho teda ten obrázek uschne? Do 10 sekund je suchý. Takže nemusíme se bát, že si do toho šáhneme. Ale čím? To by mě zajímalo. Ničím. Necháváte to tak, není, jak to je? Jsou speciální laky, ale já myslím, že není potřeba tady u těch malých formátů to nějak fixovat. No a my už jsme říkali, že vlastně takto může malovat úplně kdokoliv. Ale na takovýto obrázek... Třeba i ty. No, třeba na takovýto obrázek to už musíte mít trošičku jako nějaké zkušenosti. No, řekla bych, že ani ne. Já, když vlastně mě přijdou lidi na kurz, uděláme nějaké vstupní rychloškolení, já jim toho moc do té hlavy nedávám schválně, aby ten projev byl skutečně spontánní, tak je rozdělují na dva typy. Jeden typ maluje abstrakce a druhý typ samovolně začne malovat ty krajiny. Aha. To znamená nějakou oblohu. Mohla bys to zkusit? Samozřejmě. Teď jsem to chtěla říct. No. Beránka. Beránka, no počkej, já budu asi ten jako abstraktní. Vy máte fialovou. Nevadí, dám. Čekejte, tak dám tuhle. Můžu? Můžete, určitě. No, takže normálně se to tak jako to. Jo. Ano. A kam to můžu? Ondra úplně ztratil řeč. Já jsem ztratil řeč, protože koukám, jak začínáš a co to vlastně bude, až to bude. To uvidíme. A už máš nějakou představu, co děláš, nebo to nějak? Ne, vůbec, já se nechávám jedeš. Vést. Jako a vedeš ten? Já se nechávám vést. Dobře. To je ale moc pěkný. A potom myslíte si, že by si Leny mohla vyzkoušet také, a vy jste říkala, že to je taková jehla,
Nebo co pak to vlastně ano, je? Enkaustické pero. Ukažme ještě jednou našim divákům. Enkaustické pero, které v podstatě všichni známe, takzvané redis pero ze základních škol. Ano, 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 to je pravda. A ono je to v podstatě podobné, akorát, že je to stále nahřáté, takže nám to rozpouští ten vosk a... Vlastně jak je to? Máš potřebu třeba se někdy zastavit a vrátit, nebo to tak profrčíš? Víš co, asi bych to, no, asi bych se jako vracela a různě bych jako to tam, no. Ale mě by bavilo asi tohle, já bych asi malovala už potom jako, já bych se dala tuhle abstrakci a pak do toho něco konkrétního asi. Záleží právě na tom, jaký jste typ, buď to vizuální nebo haptický. Vizuální typ kreslí spíš konkrétní objekty a ten haptický je spíš zaměřen na emoce, aha, takže volí spíš tu abstraktní malbu. Dobře, já jsem tak jakožto arteterapeutka. Co byste mohla Oleny teď říct, když se podíváte na takový obrázek? Chaos, matek, panika. Já si myslím, že je to žena úplně nabitá energií a nemá naprosto žádný problém. Ano, tak to jste odhadla. A tak ale to byste odhadla i bez takového obrázku. No samozřejmě, samozřejmě. By mě zajímalo, co byste řekla potom o mě, až bych tady začal čmárat černý věci. No nic, dáme si muziku, přátelé, to si myslím, že tuto chvíli více než aktuální a bude to Karolina Kamberská. Naděje. A vzhledem k tomu, že tématem dobrého rána je obraz, tak těch obrázků v následujícím videoklipu je více než dost. Na to radisper ještě. Martina Charvátová Skácelová nám představuje vlastně enkaustiku, což je jedna z metod arteterapie. A vy byste taky chtěla mluvit, zatímco ty budeš malovat, ty si můžeš malovat, tak vy byste taky chtěla... Určitě. Jsme zvědaví. Vůbec jako představit arteterapii, k čemu je vůbec ta arteterapie vhodná, jestli je vhodná jako pro kohokoliv, i když nemá nějaký jako zásadní problém, třeba jenom na takové jako sklidnění nebo odpoutání se od běžné reality. Arteterapie, enkaustika v arteterapii je vhodná úplně pro každého a je to velice dostupná technika. Slavista. A já jste malovala v předchozím vstupu obrázek, ano, který já jsem vám ještě dotvořila, nalepila a já myslím, že už je se čím chluby. No to vůbec, přesto, prosím vás, to no, já jsem začala. To je klasický ale přístup. Vlastně ono jde o ten proces, ne o výsledek, i když tím, že ty vosky jsou tak unikátní, mají opravdu krásné barvy, tak si myslím, že i v tomhle případě klidně bych se tím pochlubila. Dobře, tak já se budu chlubit, děkuju. No a co se týká jako kdyby arteterapie léčebného procesu, v enkaustice dochází k uvolňování stresu. Lidi, kteří za mnou přichází na kurz, bývají zachmuření, smutní a musím říct, že po 3 hodinách odchází v 99% usměvání. A veselý. Ta terapie vlastně spočívá v tom, že dochází k takovému propláchnutí toho emocionálního potrubí vnitřního, který teda máme zanešený každý den stresem, starostma a vším. A je potřeba se o to taky starat. Chodíme k holiči, chodíme k zubaři, staráme se o tělo. Takže bychom se měli starat i o emoce. My zkrátka potřebujeme si tak trošku spíš hrát možná. Ano, je to určitě, je to hra, je to zábavné a říkám, jde o ten proces, ne o ten výsledek. Protože přeci jenom, když vidíme děti, jak si hrají, tak oni většinou nemají teda zachmuřené tváře, většinou mají úsměv na tváři, tak si myslím, že k tomu se máme navracet asi i my. Ano, přesně tak, nemají problém. Tak. A taky bych teda ráda ještě řekla, že žehličkou to v žádném případě nekončí. Ta enkaustika je velice široká technika a dneska už se dá pracovat dál, dá se v ní zdokonalovat. Existují speciální horkovzdušné plotny, takové palety elektrické, kde se v nádobkách dostavují vosky a pomocí štětců se vlastně nanáší zase na desky, tak jak kdysi. Může se do toho vkládat, může se to vkládat předměty, tvoří se koláže a ten arteterapeutický efekt je tam opět hodně, hodně silný a znatelný. Hlavně my jsme si povídali o tom, že se blíží Velikonoce, takže pokud by někoho Velikonoce bavili, my už jsme si říkali, že přeci jenom jsme byli na místech, kde jsme dostávali pořádně nařezáno, teda, tak ty Velikonoce máme k ním trošičku jiný vztah možná, ale dá se s tím vlastně malovat třeba klidně na vajíčka. Určitě by se konkrétně tady toto pero dal použít určitě i na vajíčka, na zdobení vajíček. Ano, bezva. Moc vám děkujeme za návštěvu a děkujeme. Ondra si to tady... Ne, já už to ani dodělávat nebudu, protože já jsem to pokazil. Dáme si počasí. Nepokazujeme. Ne.
Podíváme se také na fotosoutěž na měsíc duben, před dubem, za dubem. Takže nám vyfoťte ty krásně rozkvetlé stromy. Já jsem teda zvědavá, pod čím se budeme líbat 1. května, protože už všechno jako pomalu odkvétá. To nebude tak, líbejte takže se asi pod dekou, asi pod dekou a líbejte se klidně už teď, přesně tak. A u toho se vyfoťte a pošlete na www.dobreráno.tv. No a za to můžete samozřejmě získat krásné ceny.